Tak co máš za tohle znamenat, Dave? Co? Jel jsi na červenou, ty nás chceš oba zabít? No, jsem tak trochu vyšinutej, za 8 minut mám být v práci. Vyšinutej? Sakra, co to děláš? Musím tě drobec klidnit. Šéf bude zuřit, jestli se opozdíme, prosím tě. Budeme pokračovat, až se sklidní. A jsem klidnej, jedem, za náma jsou stovky aut, pojeď, neřade! Co je to? Co je zás? Zaspíváme si. Ne, já nechci zpívat, chci jet dál, chci odtud pryč. Tomáš, předávám ti drahocenný skvost od Leonarda Bernsteina. West Side Story. Jsem tak hezká? Tak se, kluci, hněte, co je s váma? Buď ticha, neřáde, my tu pracujem! Ježiš, pardon. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Jsem tak hezká, tuze hezká. Já se dneska tak hezká všem zdám, že to dneska natřu všem nejslavnějším hvězdám. La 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 la. Jsem tak krásná, přepůvabná, celá chtiva se stále jen smá. Ty odsaď do hajzlu! Nádherný chlapec řekl mi, že má mě rád. La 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 la. Čípni! Kdo zrcadlo mé je ta princezna? Není to klam. Kdo pak z vás jí, pánové, zná? Já ji teď znám. Jaká krásná tvář, jaká krásná pleť, šaty svatební, to jsem přece já. Já. Jsem tak milá. Jsem tak milá. Jsem úbavná. Jsem báječná, boží a nej. A sladká jako medový kvíteček jsem.